Dneska je hostem prostě duch všech hostů ze všech podcastů, co tady kdy byli. Pán duch je dneska hostem. Pán duch. Ze studia Games.cz se vám ozývá vysílání podcastu Fight Club. Máme takové hezké číslo, poslední dvouciferné v naší historii, a to sice 99. Wayne Gretzky. Jo, a příští už bude ta stovka, úžasná stovka, která bude veřejná a odehraje se v kinu Oko, kde budou stejně jako dneska tady na 99. Lukáš Grigár. Čau. Petr Poláček. Nazdar. A pak tam bude i Martin Bach, který tady dneska není, budu tam i já a budou tam nějací hosté, ale o tom, kdo přesně a jestli vám to už chceme prozradit, vám řekne Petr teď. No, nechceme vám to prozradit. To byla rychlá informace. Naprosto logicky, že vám to nechceme prozradit. Hlavně proto, že nemáme úplně všechny potvrzený, ale někteří hosté tam budou, já průběžně, jak se s těma lidma potkávám z nějakých důvodů, jen tohle týdne taky to připomínám, prudím je, většina jako řekne, že no tak možná jako přijdu, takže uvidíme, minimálně tam potkáte Kájí Kadrdůhou. Olejníka tam potkáte, vaše Rybář se možná ukáže, dneska mi říkal. Ale... Takže určitě dorazí Aleš ze Splzně a tak dále. Jako ještě to napíšeme v průběhu příštího týdne, až to nějak sfinalizujeme, ale teďka fakt nechci jako někoho moc slibovat, kdo tam náhodou nepřijde. A pak, když jste neslyšeli informace v minulém podcastu v 98, tak je tady tak jenom rychle zopakujeme, i když to bude napsané na Gamesech, bude to 20.10. v kinu Oko, a ideální bude začít se tam slejzat ve 14.15, aby jsme ve 14.30 mohli začít. Dneska Martin Bach psal, že je ještě 5 míst, tuším, volných, nebo tak nějak, protože je tam omezená kapacita přibližně 30-35 lidí. Takže máte ještě pořád šanci napsat na ten e-mail, jak vlastně Petr to psal na Gamesech, a zarezervovat si tam místečko. Pro ty z vás, na které se nedostane místo, tak nezoufejte a přijďte taky, protože až si to tam odkroutíme, tak slezeme dolů na bar a tam bude zábava uvolněná a veselá. Jenom já jsem zjistil, že mám ten den ještě 3 dní sraz, takže já pak z té zábavy uteču na 3 dní sraz. To asi nestíneš. A kdo jste se mnou chodil, asi nestíneš, Lukáš. Kdo jste se mnou chodil do třídy, tak... To je prostě takový, to je házení té flinty do žita, jako jo, ještě dřív, než k něčemu dojde. Takže potom tam s náma můžete pokecat a popít a třeba uvidíte i opilého Petra Poláčka, což ne, je něco, to co stojí za to. Petr nepije. Petr nepije, už nepije. Já piju, ale neopiju se nikdy. Že? No tak na stý podcast, jako to je docela dobrá příležitost k tomu začít dělat spoustu zajímavých věcí, kterých si nikdy v životě neudělal. Ale všimli si, jak jsme začali zmiňovat alkohol, tak začal nervózně tady trhat ten svůj ledovej čaj. No ledovej není, jako, takže ty uvozovky jsou na místě. Ale... To byla jenom rychlá taková informační zkratka o tom příštím podcastu, o té stovce. Petře, co ještě se bude dít na Gamesech? Co se bude dít na Gamesech? Jestli jste viděli první adventurní speciál od Petra Ticháčka a Petra Linharta, protože to dělali spolu na Gamescomu, tak v pátek vyjde. Společně s Charlesem Cecilem, to je to taky důležitý. O, říct. A ten tam jenom tak přicmrdával. Ten to namluvil potom. Tak, no jasně, po moravsku. Tak zhruba v pátek by měl být druhej. A je to taky jako trošku zvláštní, v tom, že je to o Sherlocku Holmesovi nový té adventuře, ale zároveň už máme připravenou samozřejmě recenzi, takže spojíme příjemné s užitečným a výdej. Já myslím, Petře, že tohle bychom neměli dělat, protože potom jim zbytečně dáváme najevo, jak jsme s těma vývojářema kamarádíčci a že jsme ten takový velký PR kanál těch herních firm, vidíš. Pravda. No, opatrně na to, no. Přivolal tomu Jakeovi Solomonovi, jak na nás byli zní? Prosím tě, zavolal jsem mu, že to dostalo 9 a že je spokojený. Jo, v pohodě všechno. Takže pošle kapříky, jak jsme se dohodli. Ještě toho Harveyho musíme pořešit. Tomu jsem psal včera, už jo, a ten taky jako nadšený. Taky jsem mu poslal kapříka, jako velrybu takovou. Poslal jsem mu velrybu kapří. Velryby připluly, jak se říká. A co, jo, Dishunner, to je možná dobrý zmínit, alež právě hraje
hru na recenzi. Zdá se, že to teda stihneme do pátku, kdy ta hra vychází. Lukáš paralelně s tím rozehrál tu samou hru na videorecenzi a odhad náš tady jako takhle interní je, že by mohla třeba být dotová přes víkend, ale... No, ale to je taková složitá hra, že jo? No, takže jako neberte to prostě, že to vyjde v pondělí, jenom vám chceme být hodní a tak jako nastřelit prostě vám. Prostě Petr by byl rád, abych to stihnu do pondělí, takže mě teďka vydírá skrze vás. A v zásadě je to to hlavní co se asi bude dít. Jako myslím, že na Dishonored čeká většina, jestli na něco čekají ty lidi, tak je to na Dishonored, podle mě. No je to takový silný období teď docela, že jo? Dark Souls vyšlo. Velmi. Na PCčku tam, myslím, pro PC hráče. XCOM. Obecně je to... Fotolo, to už jsem já dohrál. Fotolo. A ty jsi to dohrál? Myslel, že jsi viděl tu závěrečnou megaši loď? Já jsem to člověče dal na první dobrou, když jsem se konečně dostal do toho posledního sektoru, tak jsem tam prostě věděl, že tam bude nějaká ta megaship, něco. Vylít to na mě. Já jsem byl perfektně vybavený, jenom jsem jako zmášnul jsem takhle 5 tlačítek na klávesnici, všechno začalo hořet, umřeli 3 prostě lidi. A ono dodáváš to opakovaně, že ono musíš dát několikrát. Mm-hmm. A po každý se stalo to samý, že vždycky mi umřel kus posádky, zohřelo mi půl lodi, ale nějakým způsobem, já nevím, jak jsem to dal, ale jako dal jsem to prostě na první dobrou, jako štěstí, jako neskutečný. To teda dost. No. To jako neskutečný. Jo. A s jakou raketou, prosím? A s tou základní, s tím, jako že s tou lidskou, no. Teda, no, tak to já jsem to měl fakt jako plný štíty, spousta laserů a odpálil jsem všechno a měl jsem takovou tu firebombu, takže jsem vždycky jim tam stihnul něco zapálit u nich, zatímco na mojí... Jako, kolik je plný počet posádky? 9? 8? Tak nějak, já nevím. No každopádně prostě tak nějak, že jo. A já jsem končil s 2 přeživšíma, totálně rozsekanou lodí, jako, ale prostě o ten nějaký procento jsem to stihnul. Tyvo. No výborně, gratuluju. Tak to je něco, co nemůže jen tak někdo říct, že se mu podařilo dohrát FTL, to je... Ale úžasný. Zase dohrát Dark Souls, Pavle, to taky nemůže jen tak někdo říct. Dark Souls, XCOM, Dishonored, prostě jako všechno dohromady. Doufám, že do konce roku už nevyjde nic takhle velkého, abych měl taky čas na něco jiného, než na hraní her. A život. Život? To je nějaká hra, která ví. Velmi taková náročná, něco jako Dark Souls v podstatě. Tunel, ne? Ale život je v podstatě jdeš se zvednutým štítem a nenupří Havel. A... Jo, ze zádu ideálně ještě. Ideálně. Petr se nezúčastnil naší takové jako nadšené debaty o tom, co vyšlo za skvělé hry. Určitě Petr nehraje, nebo hraje? Jak nehraju? Bohužel teďka... Hraješ? Ale já jsem teďka zaseklej v projevu, abych vyhověl četným přáním lidí a udělali jsme vedle recenze FIFA i recenze na Pro Evo. Se líbí, jak nám tam někdo furt vyhrožuje v diskuzi, to je teda jeden člověk, který to se tam píše takovým jako sranda stylem I'm watching you, jako víš, jako nevím, ale nikdy nevím, jestli je to sranda, jestli si ty lidi fakt myslí, že... To ti jako, tam píše tvůj PS, že jo? Že jako... Já jsem mu sebral prostě netbook, že jo, aby mi nemohl prudit v diskuzích, ale já si prostě musel jsem skočit do gameu a koupit si za svý musel si tu debilní hru koupit za svý, jako jestli chtějí lidi na někoho tlačit, tak tlačí na distributory, jestli tu hru tady někdo vezme, pak ta recenze prostě bude, jednak bude včas a jednak tady se takže bude 100%, že? Ale prostě jako úplně nemám rozpočet a ani osobní, ani pracovní na to, abych si jen tak z plezíru kupoval hry na recenze. Že? To je smutný. Já nevím, jak na to reagovat teď. Asi, no aby, politujte aby, mě do prdele. Já bych chtěl hrozně litovat, no. Ale nějak mi to nejde přes pisky. To je mi líto, Petře. Pojďme se podívat na to, co se stalo v minulém týdnu, možná v předminulém týdnu za události na herním poli, protože říkám předminulý týden, protože ono se toho ten minulý týden zase až tak tolik nestalo. Myslím, že právě novinka o tom, že Cliff Bleszinski odchází z Epiku, nebude se věnovat vývoji her, tak to je ta starší, která se odehrála, že jo, předminulej. Jestli to dobře pamatuju. Nicméně mě to zaujalo, protože Cliffy byl vždycky spojovaný se všema těma Gears of Warama, vlastně se studiem Epic, byla to tvář toho Epiku, často říkal nekorektní věci, často byl takový jako namyšlený a tak dále a tak podobně pro spoustu lidí představoval, ale toho člověka, který může za úspěch Gears of War. Proč odchází z toho Epiku, Petře, a co tím sleduje? Odchází proto, jako jeho oficiální zdůvodnění, že dělá hry už strašně dlouho, je mu kolik 40 něco. Má 40?
Já mu kolem 40, no, takový 30, jako kolem 40, ať dělá hry od teen věku, že jo. V podstatě Jack Rabbit je, jo, takže to je v podstatě veterán, jako když tak vezmeš, přestože jakoby řádově mladší než třeba Spector, tak dělá ty hry jako skoro stejně dlouho, jo. Mm-hmm. A tak prostě řekl, že už jako všechno je fajn, ale že si chce dát jakoby nějakou přestávku. To bylo jeho zdůvodnění, bylo takový jako civilní, pěkný. Můj dohad osobní je ten, že stejně jako spousta dalších podobně v uvozovkách velkých vývojářů chce jít svou cestou, to znamená jakoby zkusit to ve své vlastní firmě, že? Protože Epic je zaměstnaný, není to jeho firma a byl jednou z jejich největších tváří. Gears of War je v podstatě jeho hra. On ten vývoj vedl minimálně jakoby od začátku, vykopal to ze země a není to jediná takhle jeho hra v Epiku, a takže myslím si, že chce tyhle zkušenosti zúročit a jet prostě svou vlastní cestou, ať už bude jakákoliv. Jako nemyslím si, že zrovna tenhle člověk by najednou začal prohlašovat, že hry na iPhone nebo na Facebook jsou prostě to nejlepší, co mohlo potkat, a že to je ta budoucnost, že bude chtít dělat nadále jakoby klasický core hry, ale podle mě prostě chce jet fakt po svým, nenechá se nikde zaměstnat a udělá si vlastní studio nebo něco podobného. Tohle já od něj čekám, dejme tomu úplně nějaký roční pauzu, udělá si klasika Cesta kolem světa, krize středního věku asi taky dorazila, Rychlý auta už má strašně dlouho, že? Takže ženský asi taky nemá nouzak, že potřebuje něco jiného. Že? Takže, motorový pily má taky, že? Samozřejmě. V těch lesích, jo, kde bydlí v Jižní Virginii. Takže podle mě jako velmi mě to překvapilo teda. Fakt jsem, tohle bych úplně nečekal a vidím to tak, že můžeme čekat od něj nějaký nový studio. No, tak to je dobrá zpráva. Vlastně nedá, není tomu moc co jiného dodat. Možná se trošku zamyslet nad budoucností celého Epiku, pro kterýho on jako dělal ty nejúspěšnější asi hry. Jak to tam budou v Epiku táhnout asi teď dál, nebo co tam připravujou? Ví se vůbec, jako, že by něco měli? Tak vyjde další Gears of War příští rok na jaře, jasně. A tak pro ně je to velká věc. Já vnímám Epic teďka jako firmu, která hlavně jede s tou svou technologií, že jo? To je prostě evidentně zcela, je to její jako hlavní fokus. Pak mají prostě velmi úspěšný Gears of War, což je, jakoby, myslím si, že docela slušný generátor peněz. Dělají společně s Chair Entertainment, to jsou dělají ty iPadové hry, že jo, iOS-kový. Taky velmi úspěšný, taky jsou to prostě tituly, který i Apple provařuje, jakoby ty top hry, který si člověk může zahrát na těch jejich mobilních zařízeních, a nemají toho málo? Jako teďka, co tam mají ještě přesně? Jo, teď ještě dělají, úplně mi to vypadlo, respektive teď mě fakt vypadl ten název, ale dělají takovou tu pěknou písíčkovou hru. Počkej, Epic? No. Fortnite takovou? Fortnite, ano. Myslíš, jo? Mm-hmm. Co myslím? No, dobrý, jo. No, dělají Fortnite a tak já nevím, furt tam visí nějaký další Unreal, že jo, jednou se k němu budou muset vrátit, ať chtějí nebo nechtějí, takže oni zrovna jako se asi nenudí úplně a Cliffy B, jako vzhledem k tomu, že ta společnost není úplně malá, tak asi jako sám neseděl u toho počítače. Mě trošku mrzí, že tam nestavil ty hry, že určitě tam má spoustu lidí jako dobrých následovníků. Že? Minulý nebo před 14 dny prohlásil někde, že by si dovedl představit návrat Unrealu, ale jako Skyrim, že jo? Nebo prostě v rozlezlosti Skyrimu, což mě hodně mě to navnadilo. Říkal jsem si, ty bláho, mít prostě vědecko-fantastickou záležitost, jako je Skyrim, to mě asi dost bavilo. On teda to chtěl mít třeba jako ten Unreal z nás spíš střílení, že jo, ale chtěl to mít to rozlehlý. Je dost možný, že mu to tam třeba neschválili, nebo že mu to tam přiklepli prachy, tak si řekl, kašlu vám na to a jdu si to udělat sám pro sebe. Čověče, to se mi úplně nezdá, jako, protože takových projektů tam 100% bylo za ty roky, jako klidně bych se nebál říct, jako, že to šlo do desítek, že jo, podobně v velkých firmách ty piče, čili ty návrhy. Těch návrhů je tam určitě spousta, prostě některý projdou, některý ne, nakonec z toho prošli Gears of War, stala se z toho velká značka. Nemyslím si, že člověk, který v té firmě byl takhle ukotvený, v podstatě to byla tvář Epiku vedle Marka Reina,
že jo, jako nejvýraznější a pozitivní hlavně. Kolik... No o tom Reynovi se moc nevědělo, zase to si jako řekněme, protože že ten byl spíš jako biznisák, který se věnoval těm zákulisním jednáním. Ale je tam ještě tím Sweeney mimochodem? Je, samozřejmě. To je moje tvář epiku, protože vy všichni Jazz Jacker bitové, já jsem vyznal Jill of the Jungle, že jo, to byla panečku hra. Jaký blbej králík, ty vole, naspeedovaný Jill of the Jungle. Průměrná adventura, ty vole, skrz na skrz. Skákačka. Teda skákačka, vole. Vůbec ne, to byla psychedelická věc. Jako mě nebavila. Takže pro mě, hlavně Team Sweeney dělal ZZT, že jo, což je prostě nejlepší, to by měli udělat epik jako moderní ZZT, ty vole. Máme na to jedno... grafice v Unreal Engineu. Ne, každopádně jako vy se mnou nesouhlasíte. Ne. Já jenom jsem chtěl říct, že hezký dívat se na Twitter Cliffa Blešinského, kde je vidět, co teda jako teď konečně dělá, když nemá tu práci od 9 do 5, že jo, nebo respektive od 9 do 9. A? Hraje XCOM a Dishunert. Takže je z toho úplně nadšenej. Já si zjistil, že existují jiný hry než Gears of War. Ale tady máš ten důvod, proč vlastně odešel. On prostě teď byl tak silnej, jakoby... měsíc herní, že prostě ty výváři začali padat jako švestky, aby prostě si mohli věnovat. Aby to stihli, že jo? No. Aby se mohli věnovat těm hrám. Hmm? Prostě, no. Tak to samozřejmě dává smysl. To je naprosto logický. Tak teď se mu bude líbit Dishunert, že Harvey Smith ten prohlásil, že Dishunert 2 jako nebude dělat v žádném případě, že je to hra jenom sama o sobě, která nebude mít pokračování. Tak teď se můžou dát dohromady. Jak můžeš říkat haleluja, když nevíš, jak to skončí? Nevím, ale haleluja, jsem rád, že... jsem rád za ten mindset, který je sympatický. Povíme. No jsem zvědav, jak to skončí a ty nic neříkej a nenazvací. Nedívám se tam vůbec, jak se tváří. Já vůbec nevím, o čem to mluví. Jo, super. Takže co ten Blešinský vlastně teda? Jako? No myslím, že to je všechno k Blešinskému, co se mělo říct. Jako, já si to vlastně myslím taky na něm, co mě vlastně úplně fuk, jestli tam zůstal nebo ne, že jo, ale na něm mě ani ne tak fascinovala, jako mě na něm bavila jedna věc. Byl to jeden z mála vývojářů, který jakoby si dokázal udržet přes ty roky fakt pozitivní přístup od lidí. Jo? Podívej se prostě na BioWare, že jo, prostě kultovní firma, na kterou takovej ty hardkoráři, že jo, že zbytek to moc neřeší, si zvykli v poslední době strašně nadávat, že jo, a koncentrovalo se to samozřejmě hodně i na pány doktory, na oba dva, určitě to nějak přispělo k tomu, že prostě se na to vybodli, na ty hry. A tenhle ne, člověče, přestože Gears of War je prostě ultrakomerční jako značka a všechno, tak jakoby z nějakého důvodu ta popularita mu zůstala, prostě lidi jsou mu nakloněný a to jako to beru jako docela výjimku, jo, u člověka, který dělá fakt mainstreamový hry. No, myslím, že spousta lidí si o něm teda myslí svoje, jo, že jsou k němu taky rezervovaný, ale nemá takový ten... Tak víš co, tak jako BioWare tam proběhla jako zásadní změna v tom, co oni dělali kdysi a jak co dělají teď, že jo, už to prostě... Taky. Proměňuje, jako Jazz Jacker Rabbit jsou jasný Gears of War, ne, jako tam je to cítit. U Epiku samozřejmě taky. Jako, dělali střívečky a dělají střívečku. Jak se jmenuje ten hlavní hrdina, že jo, Gears of War? Phoenix? Marcus Phoenix. Tak v těch vystřížených scénách žere ty mrkve, že jo, tak to je prostě jasný. To je převlečený Jazz Jacker Rabbit, on jenom schová, ustříl si uši. Jste mě zajímalo, kde se vzala jako popularita Jazz Jacker Rabbit, to je taková kravina. To no, je to kravina, ale vyšlo to tuším roku 94, v době, kdy jako všichni PC čkáři chtěli mít skákačku prostě Mariovskou. Já vím, že navíc se byla... Sonikovskou bych teda řekl. A nebo Sonikovskou. Správně tady v chatu. A bylo to v té době, kdy měli výbornou situaci udělat pěknou, líbivou grafickou skákačku, zatímco všichni ostatní dělali dumovský klony, který prostě vypadaly odporně, co si budeme povídat na tu dobu, to sice byla skvělá skákaček moc nebyla. Bylo tam uvolněný pole, když se vezmi, že to je to sam ten samý rok, nebo v podstatě vyšlo to rok předtím, než vyšel Rayman. Ale jo jako to já Rayman vím, taky ale neuvěřitelný. Když se rovnám jako Raymana a Jazz Jacker Rabbit, no jasně. To je prostě to, tady a tady. No jasně, ale měli to prostě všichni nakopírovaný, že jo. Já taky, ale vůbec mě to nebavilo. Taky nebavilo, protože já už jsem tady byl jako hipster, ale prostě herní, ale všichni to hráli prostě, jak to někdo píše, Aladdin, ty vole, nejdřív, pak přišel Jazz Jacker Rabbit. Jako, Blackthorn si to jmenoval? Blackthorn taky, ale tak Blackthorn byla kopírka Netherworldu, že jo, ale i tak to bylo skvělý. A to bylo kdy, 96? Dřív trochu, podle mě 4 nebo 5. Ale to byly takový ty skákačky, protože jsme jich na PCčku jako neměli v tomhle období tolik, že jo? My jsme měli skákačky jo, prostě jako... na začátku 90. Já to chápu, ale co si píše, blázníte, zelený králík, co točil ušima létal, komu by se to nemohlo nelíbit? No tak pár takových výstavů. Já nevím, to přišlo dost trapný, takže... Já mě vrahal, já totiž vyznal
Titus the Fox jako nejlepší. Titus byl geniální. A hlavně Liška, že jo. From Marrakešem back nebo jak to bylo. Možná je to je nejlepší, to už jsem někdy v podcastu určitě říkal, když tuhle hru pustíte jako dneska přes nějaký DOSBox, tak nebo prostě nějaký pustíte, tak ona počítá systémový datum a napíše ti je rok 2012, tyjo, ty tuhle hru hraješ jako 10 let nebo 20 let pod vývoj boží, jako ty vole, jo. Tak hlavně to bylo, že jo, od Titusu, který dělal ještě ty Blues Brothers. Prehistorika. A prehistorika taky. No, ale pak měl ještě jednu skákačku a prostě ta Liška, Blues Brothers a ještě ta jedna skákačka, tak ty byly všechny na stejném principu, akorát byly vyměněný sprite, jo. Jasně. Chodila postavička, zvedla sud a hodila sud na někoho, jo. Nebo si zvednul ty sud, nebo si měl pružinu, věď. No, jasně. No a to bylo těžký, ježiš, to byla geniální. Ale fakt jako úchvatná hra, která mě se zaryla do paměti, hlavně kvůli hudbě, že to mělo opravdu krásnou tu úvodní hudbu. Black Hand se za nás tady, jako tady vyjmenovává všechny různý obsačky. Ale Moby Games si můžeme odevřít skákačky taky. Skákačky a klony, jako třeba First Samurai, to je díky, že mi to připomněl, ten byl naprosto nádherný. Ani to nebylo tak jako... No, ale to je starší podstatně, ne? Je. Ale no, když Samurai, teď tak teď je ten jako... od Microprose, jak se to jmenovalo? Sword of the Samurai? Ne. To bylo něco jiného. To bylo to RPGčko. To bylo něco jiného. Ne, jako, já jako nechci nikoho urážet, já jenom osobně říkám, jako tady se někdo už čílí, ale mě prostě Jack Rabbit absolutně neměl. Jako mě to spadlo do toho. Slyšel jsem tam to Jack Rabbit. Počkej. Běž si vykloktat, jo? Běž si. No, tady máš ten čajíček, ale povinně. Ne, nechci, jako... Fakt jsem měl v té době jako nějaký jiný, úplně nedokážu prostě... Když tam jako na Moravě stříhal ty zajíce v lese, víš, protože škodili na poli a pak máš hrát za zajíce ve hře, no to jako mě taky nebavilo. By tou dobou už jsem toho Sonika znal, že jo, takže jsem měl prostě srovnání. Jasně, no. Ale když, to nebylo ono. Když zajíc, tak musí být u něj ta opice, bez ní to není ono. Ale... A když se řekne opice, tak se musí říct World of Warcraft. No, ano, samozřejmě. Já jsem dneska ráno tak dával dohromady ten scénář a hrozně psal jsem tady Petrovi zoufale, že není co dát do scénáře. Není co dát do scénáře. Peťo, co budeme dělat? Peťa odvětil, to nějak zakecáme. No, teď to tady úspěšně prosadíme. Ale pak najednou takhle jako v rámci toho radiožurnálu, bylo to těsně předtím, než tam byl rozhovor s Janem Krausem, tak se nám pozvala Alžběta Havlová, která tady byla nedávno a vysvětlila mi, že ve World of Warcraft o víkendu proběhl nějaký totální masakr, kdy umírali lidi díky nějakému bugu, který tam byl objeven a teda Blizzard na něj nějak zvlášť nepřišel. Petře, o co šlo? Protože Lukáš určitě neví. Já to vím, v tom případě Lukáš... Jinak za první to zařídil Petr, protože říkal, nic se neděje, tak počkej, dej mi chvilku, nalogoval se do World of Warcraft. No co jsem pochopil, tak to... Tak týpek tam rozjel nějaký, nevím jestli skript, nebo prostě nějakým způsobem tam prostě se naboural do toho, že se spustilo nějaký kouzlo, který tam jako na jeden hit v podstatě bylo schopný sejmout v podstatě kohokoliv, i ten nejvyšší level. Takže tam asi 4 hodiny tam běžela nějaká velmi výživná genocida jako hráčů. Já doporučuji podívat se na to video, nebo na ty videa, které z toho jsou, protože jsou fakt jako vtipný. To musí být kouzený. A on to teda obhájil tím, že se snažil vlastně upozornit na to, že, nebo že říkal, teď jsem neublížil ekonomice, nebo nebylo to, že bych někam přidal někomu nějaký goldy a takhle. Nenaboural jsem to tímhle způsobem, jenom jsem chtěl upozornit na to, že prostě tamhle podívejte, co dělají, já nevím, čínský farmáři, který tu hru totálně ničej a Blizzard s tím nic nedělá, že to byl v podstatě takový politický protest, jako, jo, což mi připomíná spíš věci, co se dělo třeba v EVE Online, což je hra, která je jakoby otevřená tomu jí nabourávat, aniž by si porušoval nějaký pravidlo, aniž by si něco hackoval, tohle teda bylo jakoby hack natvrdo, což mě docela překvapuje, že teda je něco taky vůbec možný. Jo, že... No a že to Blizzardu trvalo 4 hodiny, no, teda, než to zastavilo. Podle mě evidentně už na to dlabou, jako tam to spravují 2 lidi, jako celý World of Warcraft. Ne, ty videa jsou opravdu krásný v tom, že tam jako stojí lidi na tom náměstí, že jo, teď tam něco provozuje, já nevím, co se tak dělá ve Vovku, jako na náměstí, jestli se řve LFG, nebo se tam jenom tak stojí a dívá se a najednou začnou ty lidi umírat a tak jako prostě z ničeho nic padají na zem. To je jak ten film od Shyamalana. To hrozně připomíná tu epizodu South Parku, jako jak tam byl, že jo, World of Warcraft, no. Make Love Not Warcraft. Takovou tu s tím mečem, jak tam... No, jak tam běhá nějaký ten typoň a všechny zabíjí na jeden sek, jo, tak to je úplně jako to samý. A teď jako ten člověk, který to natáčí, tak samozřejmě umře, někde se respawne a okamžitě se běží na to náměstí podívat zase. A zase, to je to video, který jsem viděl, a zase ho teda jako ten chlapík tím jedním kouzlem zabije. A on se tam vrací asi jako 10krát. A po deset, když tam po 11, tak tam napíše do toho chatu, asi se do toho někdo nahekoval, nevím, co se děje.
umře a zase se vrátí. A tahle, jako opravdu, pak už tam leží na zemi jenom ty vybělený kostry. Je to nádherný pohled. Nezáleží na tom, že je to World of Warcraft. Vybělený prostě kostry. V jakýmkoliv, v jakýkoliv online ovce, co to? Dishonored, vybělený kostry, nic. Aha. Takže to jsme zařadili vlastně tuhle novinku hlavně kvůli tomu, že se to Petrovi povedlo takhle pěkně zčeřit vody. Dlouho nebavili o World of Warcraft. A teď tak zase, do čeho se to loguješ teďka? Do Secret Worldu? Ne, do EVE Online. No, tomu se říká redakční systém, to je Secret World. No, ale vypadá to jako EVE Online. Zdá se, jako často slyšíme o tom, že jsou problémy nějaký takovýhle v ostatních onlineovkách, ale že Blizzard to má celkem ohlídaný a moc se mu to neděje, že jo? Tak tohle už je fakt velký jako průšvih, že když se něco stane, nebo jako průšvih. Je to velká věc, když se něco z takového stane. Tak ten svět na to hlavně není stavěný, zatímco v EVE Online je to jako věc v podstatě žádaná, že jo? A normální, když to tak vezmu, protože tam ti hráči tak nějak mají v rukou jakoby spoustu nástrojů, spoustu legálních, jak s něčím tak něco rozhodit. Pro Vovko tohle fakt není normální, tam jako ty můžeš dělat to, co ti povolí vývojář a vývojář ti povolí. To je takový Apple, že jo? A vývojář ti povolí v podstatě jakoby plnit ty věci, které nadizajnovali, nehýbat moc s tím světem až na nějaký jako malý výjimky. Takže jako tohle je spíš taková kuriozitka, že jo? Oni prostě spraví, zalepí chybu, oživí, každý mu dají nějaký bakšiš, prostě soráč jako za nějakou nevyžádanou smrt a tak dál. Ale já tohle beru třeba spíš jako pozitivní věc pro tu hru, protože když jim tohle nějaký hacker udělá, oni se podívají, jakoby, jak jako prostě nám tam pronik, jak se to mohlo stát a tak dál. A většinou to mívá jakoby pozitivní následky v tom, že si ty díry zalepí, anebo si dají pozor na nějaký prostě... Je to přirozený proces, taková jako je rekombinace. Je to prostě takový jakoby rozšířený testing, že, když to jako přeženou. Že. Takže jako, není to tradiční, ale já být na pozici Blizzardu, tak de facto to vyhodnotím spíš jako pozitivum. Že. No tak teď oni jsou takový ty lidi, kteří si na tomhle postavili kariéru, třeba jako chlapík, teď jsem o něm zase nedávno četl, který je roku 2006, vymyslel stránku, kde bylo možné generovat jakoby letenky pro americké aerolinie, který na letiště prostě prošli, že si vytiskl si z letenku na svý tiskárně jako nějaký ticket, že jo, prošel si s tím do letadla, díli se, že mají lety přeplněný, takže po něm šli všechny ty jako bezpečnostní agentury, které po něm mohli jít a on u nich má dneska práci. Jako ukázal jsem na problém, ukázal jsem, že je tam chyba, že jo, zaměstnali ho, protože je to lepší, než ho zavřít, jako použít ho k tomu, aby jim pomáhal ty chyby objevovat, řekněme. A takhle se může dostat ke kariéře, tak třeba to bude případ i tohohle toho Jeda, nebo jak se jmenuje ten pán, který to tak udělal. Nějak. Třeba ho zaměstnají Blizzardu. Já jsem si předtím nevšiml toho, že Lukáš tady nahazoval krásný oslý můstek na Secret World. Promiň, Lukáši. Tak o co jde v Secret Worldu? No, prosím tě, v Secret Worldu jde o spoustu věcí, ale to nějaký chlapík, který jeden z takových těch, co byl vyhozený. Bruska. Bruska byl, prosím tě, vyhozený, že jo, nebo přišel o práci v rámci takových těch... Já bych tomu jen dodal, že to byl šéf vývoje. Tak, že nebo oni to takhle nedávno prostě propouštili, protože tam museli trošku přehodnotit, jak se jim to teda jako, jak jim to nevydělává ta hra, nebo jak moc jim prodělává spíš. No a teďka tady Bruska, šéf vývoje, si postěžoval, nebo si tak jako fňuknul, že ta hra nebyla, měla být víc komerční vlastně, že to přehnali, že nebyla dostatečně komerční, což mi přijde jako takovej, to je totálně špatně na jako wrong on so many levels, jo. Jakože za prvý problémy té hry jsou všelijaký, ale jako kdyby ještě byla navíc víc komerční, tak by byly ještě jako xkrát tak velký. Že ta hra prostě naopak podle mě měla mnohem víc ještě to tlačit do toho, aby byla jiná, aby prostě tam ten boj byl umenšený, blablabla, do toho se nemusíme pouštět, ale jako ta hláška, že to, že by onlineovce pomohlo to, že by byla víc jako mainstreamová, to znamená víc než jiný onlineovky v čase. Víc trpaslíci v čase, kdy prostě všichni trpaslíci jsou free to play a jsou rádi, že jsou rádi. Ty, co teda přežili, ty, co už jako dávno teda nepošli. Jasně. Tak jako si říkám, ty, jako ten člověk fakt, jsou nejhorší, fakt jako je totálně mimo realitu. A dost mi to teda potrhuje, jestli to byl šéf vývoje, že... Já na tom nevidím třeba vůbec nic špatného. Mně to přijde, že jakoby... Discuss. Můžeme, pak hned mám slovo, jenom chci dopovědět, že prostě mně přijde, že Secret World fakt jako
Vůbec, nebo ty lidi z toho fankomu, jakože mají perfektní úmysly, mají ten talent na to, aby udělali něco jako výjimečného, zajímavého, ale strašně jim chybí nějaký kontakt s realitou, ne ve smyslu, že jo, tak aha, vy to nehrajete, protože to není dost komerční. Ne, oni to nehrajou z tohohle a tohohle a tohohle důvodu, jo, nebo prostě neprosadilo se z tohohle a tohohle důvodu, který by se dočetli třeba v recenzích nebo prostě nějaký kritický zpětný vazby, jo. Ale oni prostě najednou, ne, oni, on teda udělal takovýhle jako myšlenkový valetoč, jo, aha, tak my jsme měli udělat vlastně asi teda, nevím co, měli jsme udělat víc akční, měli jsme tam vyházet hádanky, to znamená zničit ještě to poslední, co by k týře mohl lidi přitáhnout. To tam neříká, že? A co tam teda říká? On prostě neříká nic podobného. Já jsem si přišel titulek jenom. Co dovozuješ? Bulvární. Jako? Dobrá práce, Lukáši. Dalo mi to zabrat celý odpoledne, ale zvládnu jsem to. To je prostě diskuzi, ale on tam v podstatě, co tam říká, tak myslí jednotlivý prvky, typu jakoby, my jsme hráčům v podstatě nedali žádný indikátor nějakého postupu, nemáme tam levelování a tak dál. Čili to jakoby, je ono, prostě, o tom ale, já mluvím, jako v podstatě. No, to není pravda, on vůbec nezmiňoval, že prostě to bude víc na souboje, vyhážeme hádanky a tak dále. Jako, to je čistě o debatě. Ne, já to myslím jako ve smyslu, chce to přiblížit tomu mainstreamu, který je prostě přesycený, takže by jim to vůbec nepomohlo za prvý. A za druhý by to zarusilo to, co je na té hře dobrý. Myslím si, že jako kdyby měli levelování, tak jako prostě se ti to promítne do nějakého segmentu, který by ta hra přestala zajímat. Já ještě jsem jediný, kdo tu hru hrál tady z nás tří. Já jsem hrál tu betu. To, že tam jako není levelování, tak třeba není vůbec na obtíž, tam je jiný způsob získávání, že jakoby schopností, ty levely tam nechybí, ty úkoly, které tam jsou dělané třeba skrz to googlování nebo s tím integrovaným browserem, tak jsou taky vynikající, ale spíš jako jestli si na něco stěžovat a nevím, jestli vůbec jako je oprávněný si na něco stěžovat, jestli tady tohle to není spíš takový jako hate vůči fankomu, že ho vyrazil nebo že byl odejít. Tak jestli si na něco stěžovat, tak je to, že ta hra byla stejně ambiciozní nebo podobně ambiciozní, jako řekněme svýho času Tabula Rasa. Jo, že prostě přišla, dělala věci jinak a lidi to teda jako nepobrali nebo nechtějí to takhle dělat. Teď zrovna je v trendy něco jiného. Teď jsou ty vovkařský jako záležitosti. No, já si právě myslím, že zároveň jsou trendy, že prostě oni měli šanci oslovit a i tak jako se o tu hru zajímala spousta hráčů, který jednak MMOčka vůbec nehrajou nebo nad něma zlámali hůl jako my třeba, prostě, který toužíme tady po nějakých tabulách, rasách. Já jsem tu hru, prostě hrál jsem tu betu, ta hra měla prostě naprosto příšerný, podle mě, naprosto příšerný uživatelský rozhraní, vypadala jako strašně nevábně, nevstřícně a když jsem pak poslouchal třeba Karla, když jsme tady měli Karla, nebo tedy vyprávěl, co tam jakoby je dál, tak mě by vůbec to, co mi ta hra ukázala v první prostě hodině nebo dvou nějakou, jasně, já neříkám, že soudím online v kupule první dvou hodin, ale jako bylo to natolik jako odpudivý, že mě ani jako jsem netoužil se s tím teda nějak popasovat, abych se pak dostal k něčemu, co teda tam evidentně někde je zakutaný. A proto podle mě problém té hry je, že moc zakutali některé věci, které měly vytáhnout to si na povrch. A další, říkal, částečně ho i v podstatě cituješ. Jo, on tak super. No. Další, on jakoby, jenom ještě než tohle, on v podstatě v kostce třeba říká to, že třeba těch jakoby nových a cizích prvků je tam moc a nejsou prostě správně zpracovaný, tak nejsou správně podaný, jako jo. To on myslí tím, že ta hra měla být jakoby mainstreamu. Podle mě držkuje. Ale to je jedno, jakoby, proč se nad tím nezamyslet, protože fankom nemůže říct, že ta hra jako je úspěšná. A jako nemůže ani říct, že by byla neúspěšná, jo. To asi může, bych řekl. No, to jako Petr to říkal sám v nějakém podcastu předchozím, že to není žádná, jako, že to není velký projekt. Není, jakoby museli se tomu samozřejmě přizpůsobit, jo, jakoby určitě 100% čekali od té hry víc, že ten launch bude prostě větší a že hned na začátek nazbírají mnohem víc lidí, že jo. Nenazbírali a o to víc teďka s tou hrou musí pracovat. A třeba jakoby podobný podněty, jako ten člověk, co říká, jsou pro ně dobrý, jako proč se nezamyslet nad tím, jakoby, co v té hře třeba změnit, co je třeba nový, jakoby děláš věci jinak, ale zjistíš, že je děláš jenom proto, že jsou jinak a nemají žádnou jakoby funkci, lidi to ani moc nezajímá a tak dále. Jo. To pak jako už děláš hru pro hru a to je na hovno. Já mám fankom hrozně rád jako firmu na onlinovky. Hrál jsem v podstatě všechno jakoby z těch onlinovek, co vydali. A vždycky jsem u nich měl pocit, že si prostě ukousli příliš velký sousto a nedokázali, pak ho hrozně nahypovali, že jo, a pak to nedokázali ukočírovat. A ať už je to příklad starý, dobrý, milovaný Anarchy Online, která byla teda, jako to opravdu bylo
to nebylo ani pro ty lidi, kteří hrajou EVE, to bylo už úplně jako někde mimo. Nebo toho Age of Conan, že jo, který tam mimochodem pořád běží, že jo. A Anarchy Online taky pořád ještě běží, jestli se si uvědomuju dobře. Tak to samý, že ten Secret World, že prostě oni pořád to chtějí udělat pro tu masovku, aby to hráli ty miliony těch lidí. A nakonec těch lidí, kteří se jim tam sejde, tak je třeba jako 300 tisíc, jako ani to ne. A co potřebují k tomu, aby to úspěšně provozovali, aby to třeba bylo na nule, nebo aby to neprodělávalo, tak je řekněme odhadem nějakých 150 tisíc lidí, což se jim vždycky tak nějak plus minus povede udržet. Jo? A potom ty hry běží příšerně dlouho a oni je nedotujou. Takže ten Funcom to je, jako byť se tváří jako mainstreamová MMORPG firma, tak ve skutečnosti je to spíš ten indie vývojář, že jo, na MMORPG. Jenom mě trošku jako vlastně by zajímalo, co je tak žene do toho online, jako do těch online světů. Jestli prostě ta zkušenost Anarchy Online, nebo prostě to je to, co je motivuje, to je to, co oni považují za výzvu, protože myslím si, že byť je to takový, jako je fajn, že je firma, která se snaží vybrat si tu těžší cestu, ale zrovna u nich fakt mám pocit, že se skoro všichni tak jako bychom se skoro shodli, že kdyby udělali nějakou pěknou single playeru, politický tón. Ne, kdyby prostě udělali se soustředili ten svůj talent na zajímavý světy, na vyprávění nějakého příběhu a tak, na nějaký single, neříkám nutně adventuru, ale na nějaký single, takže by jim lidi utrhali ruce. Řekni to. Já nejsem takový fanoušek Longest Journey, takže jako ne. Ať máme pokoj. Já nejsem takový fanoušek Longest Journey. To je jedno, říkáš to za nás, ať máme pokoj. Jo, za vás, OK. Tak prosím vás, tady kuce vám zkazuju, že máte udělat Longest Journey. Ragnare, ty vole, jestli nás posloucháš. No, což to samozřejmě poslouchá. Tak už vytáhni tu design bibli pro ten Dreamfall 2, Longest Journey 3 a udělejte to. No oni to vlastně udělali až ve chvíli, když zjistí, že fakt nemají prachy, že jo, protože tohle... Což je zajímavé, že ty prachy furt ještě někde... Ten... Ale tak jako oni, ono je to docela malá, jako na poměry, když si jdeme prostě Funcom jako firmu, která dělá primárně onlineovky a teď to srovnáš si nejímá, jakoby firma, který dělají podobně velký onlineovky, tak ona je to přece jenom, není to zas tak velká firma, takže evidentně to, že Anarchy Online běží... De facto všechno, co udělali, tak ještě funguje. Tak znamená, že asi na tom asi to nějak vydělává, jo, jakože prostě jinak by to zavřeli, jinak samozřejmě by to asi nedělali tak z charity, takže fungujou, protože se můžou dovolit nějakým způsobem. Prvně celá oblast tý Skandinávie a vývoje her ve Skandinávii takovou jako takovým u skandinávskou vesnicí? Takovým omylem v Matrixu, jo? Protože oni tam jako spousta firem dělá hry, které jsou něčím hrozně zajímavý, hrozně dobrý, ale přitom se o nich jako moc neví, že? Jako moc se neprotlačují. Když se na to podíváš, tak na Islandu mají EVE, tak to je jasně, tak to je prostě periferní záležitost jakoby pro lidi, co mají hodně času. A v Norsku dělají je Funcom, ještě něco je v Norsku, Petře? Jo, asi Remedy, jo, si nespomenu. Remedy jsou ve Finsku. To jsou Finové. No, teda skandinávci. Jako. Ve Švédsku je, ježišmarja, tam jsou ty Army of Two, nebo ne? Nebyly tam takový ty... Jo, tam jsou DICE ve Švédsku. No. Tak dobře, no, tak to tam trošku jako neplatí. Ale opravdu každá země tam jako ve Skandinávii má nějakou silnou hru, která, na kterou se vzpomíná a přitom jako neprodukují nic dalšího. Starbreeze, ano. Starbreeze, ty jsou odkaď. Jsou švédové, ne? To je stálo za to skoro se nám podívat, jako udělat si výlet do skandinávských studií. A na Island to potom rovnou vzít. No, tak jasně, tam začít a skončit. A možná i na Faerských ostrovech vzniká nějaký dobrý. A oni ty Špicberky, člověk? Špicelberky. Tak jako v zásadě na Kypru taky, že jo. Akorát. Ale vezmeme si foťák, ty vole. A jedem do Řecka. Někdo psal vtipně k tomu, jak na Kypru taky akorát, že tím způsobem, že ty firmy tam mají akorát kancel, že jo. Protože, vole, daně. Ne, měli jsme v tom, pod tím rozhovorem s Deanem Hallem, co teďka vyšel, jak on tam mluví o tom Everestu, tak někdo psal, ale doufám, že tam nejede za Bohemku fotit nějaký čínský základ. No to jsem četl a říkal jsem si, kdy je jako Everest jako tak úplně jako v Číně. No ne, jako že by z Everestu víš, jako... Že by tam vytáhl 40-kilový teleobjektiv, tak jako který by zabral půlku té hory a namířil by to dolů. Dean Hall je dobrý blázen na to, víš. Kdo je taky dobrý blázen a o kterém jsme se kupodivu na Gamesech nezmiňovali v novinkách, je Kevin Butler, což je fiktivní člověk, který... Je to ta novinka, co jsem vůbec nepochopil. Vysvětli mi ten. A Kevin Butler, to je herec, který se jmenuje Lambert, tuším, Jerry Lambert, a dělal takovýho toho šéfa Sony, v nejrůznějších Sony reklamách, rozjuchaný,
A Kevin Butler byl jméno toho šéfa fiktivní. Ano, jo. A hraje to herec tady ten Lawrence. Tady tenhle, ten dobrý. Jerry Lambert. A on byl dlouhou dobu se považoval teda jako za tvář, jako by tu reklamní tvář Sony. Dokud teď, já nevím, před několika týdny neudělal reklamu, nehrál v reklamě na pro firmu Bridgestone Tires, která dělá pneumatiky, no, kde operoval s Nintendem a byl hrozně takový jako nadšený pro Nintendář. A na základě toho se rozjela taková kauzička, kdy Sony zažalovalo, nezažalovalo Nintendo tam, mám pocit, ale zažalovalo Bridgestone Tires a zažalovalo i Lamberta. Petře, co to je zase sakra za blbost? To už si herec nemůže zahrát v jakýkoliv reklamě, za kterou mu zaplatí. Samozřejmě, že nemůže, pokud tam má ve smlouvě dodatek o tom, že... No takhle, potřeba vysvětlit, že Kevin Butler jakoby natočil pro Sony velmi povedenou sérii prostě různých jako spotů, sketchů a reklam na PSN-ko a na různý další soňácký služby. Kevin Butler je samozřejmě fiktivní postava. Člověk se jmenuje jinak, já nevím, teď se moc neposlouchám. Jerry Lambert. Jerry Lambert, přesně tak. Takže Kevin Butler, čili lidi mají zafixovaný, jak mluví, jak vypadá, je to tvář Sony. Stala se z toho tvář Sony a když on odcházel, tak samozřejmě musel podepsat takovou tu doložku, že se nechá přeoperovat. Přeoperovat. Jo, že po nějakou dobu nebude prostě používat tu tvář, kterou si lidi spojují pořád ještě ze Sony, ve spojitosti s produkty Nintendo a myslím i Microsoftu. Jo, a tady přichází to zamotaný, ta reklama prostě na ty pneumatiky. V té reklamě na pneumatiky, nevím, jestli jste ji viděli, tak ty zaměstnanci tam hrají na Wii. Mm-hmm. Jo, a tam je ten problém. On by mohl prostě bez problémů v té reklamě na pneumatiky hrát. A nesměl by hrát. Já nevím, kdyby si povídali prostě u automatu na kafe nebo něco podobného, ale tam šlo o to, že ty lidi hráli na Wii. My z té finální podobě reklamy ho samozřejmě vyretušovali velmi vtipně. Takže ta ženská, co tam hraje na tom Víčku, tak mluví ke vzduchu. Jo? Ke vzduchu, jo. Ale z mýho pohledu je to naprosto jasný. Ta reklama se vysílala asi 3 dny po tom, co mu vypršela smlouva, takže podle mě Sony tady samozřejmě jsou úplně v pohodě. Jakoby, aspoň já to tak vnímám, je to logický. On hrál v nějaký reklamě, kde se vyskytovalo víčko, čímž pádem jakoby i to víčko bylo součástí tý nějaký tý propagace. Jako, může sice říkat dokoliv, cokoliv, ale je to tak. Čili on byl ve stejné reklamě, kde bylo víčko, podepsal, dostal prostě. Ve smlouvě bylo, že to nesmí být a z mýho pohledu to je úplně jasný, že jo. Mm-hmm. Je to takový jako spíš vtipný. Na Gamesech jsme to nepsali, protože podle mě tady z toho důvodu... Nic, co tam máš? Povídej. Dej to sem, vole. Co tam máš? Lukáši. Já jsem si to přečetl. Podle mě je to úplně jasný, proto jsme o tom ani nepsali, mě to nějak extra vtipný. Martinovi se to líbilo, mě to jako zase tak vtipný nepřišlo, teda bych pravdu řekl. Ten herec jako, nebo jeho agent spíš teda jako tady evidentně selhal, že jo. Mm-hmm. Tak nějak jako dost. Takže to znamená, že Kevin Butler no more jako v reklamách od Sony a... Tak on tam jako nevystupoval jako Kevin Butler ani v podstatě, jo. Tam nebylo jeho jméno, ale ta jeho... prostě jak vypadá a tak dál, způsob, jak mluví, tak ho prostě prozradila, takže holt nebude nějakou dobu, nebo možná navždycky, já nevím, co má v té smlouvě, vystupovat, třeba dělat reklamu na Nintendo, prostě nemůže, že? A to jako s tím nic nenadělá. Určitě to nedělal prostě nějaký zadarmo, že? A určitě věděl, do čeho jde, takže to prostě, nevím vůbec, prostě, jak ten člověk uvažoval, no to je jedno. Tak. Uvažoval tak, že jako vůbec nenapadlo, že by takový detail mohl, takováhle prkotina mohla něco znamenat, že jo. Jako... Vždyť to má ve smlouvě. Jako... No jo, ale je to reklama na pneumatiky. Jako ale je tam víčko. Já vím, ale je to reklama, jako víš co, já to chápu z toho právnického hlediska naprosto, je to úplně jako čistý, jasný, z lidského hlediska je to prostě další věc. Ale který je to člověk, který se tím živí, takže bohužel. To je, jako... ne, já myslím ze strany jako Sony, jako ježišmarja, tak se neposerte, ty vole, očpuntujte. Počkej, se, jak jako říká, do toho člověka investovali jako spoustu peněz. A on jim to peněz nějak nabourává tím? No nabourává. Teď tam sedí na pneumatice, ty vole, já nevím. Ne, svobodu Butlerovi. Ne, ani omylem. Je to trubka, ale prostě Sony měla říct jako ty vole Butlere, a oni by řekli, jo, ježiš, sorry, ty vole. Ale tohle je jako dost ošemetný. A protože ten svět takhle bohužel nefunguje, tak to ukazuje jenom na to, jak ten svět funguje špatně. Ne, ten svět je úplně v pořádku. Svět funguje hrozně špatně, Lukáši, protože poslední blok našeho novinkového bloku
Ano. Bude zablokovaný. Já si na to otevřu blok. Aha. Já zkusím odbourat svůj blok. A bude zablokovaný tím, že si budeme povídat o filmech podle her a televizních seriálech, hlavně podle her. To druhé mě to opravdu tak trošku jako znechutilo skoro až. Když jsem se dozvěděl, že se má podle Battlefield Bad Company dělat televizní seriál, který má být komediální. A to je, já nějak jako jsem tu hru moc nehrál, ale je tam vůbec prostor, aby se nějak použil v obsah té hry pro komedii, třeba jako je Mesh? Jako je Mesh asi úplně ne, člověče, když to by, ježiš, to je námět na seriál podle hry, jako udělat seriál o medicích, který se starají o ty vojáky z Call of Duty a z Medal of Honor a takhle, to, tam ten potenciál bych viděl celkem velký, jo, ale, nebo těch mrtvých z těch online soubojů, jako, mm-hmm. Ale tak jako Bad Company je příběhová záležitost a prostě relativně, já teď nevím, který to byl díl, druhý byl na PCčku, že jo, první nebyl, myslím, vůbec na PCčku. Ani oprav, druhej. Petře. Počkej. Ne, druhý byl vlastně, první nebyl. No, tak to bylo jako zrovna takový ten příklad té koridorové střílečky, která mě docela bavila, protože to bylo vypadalo fantasticky. Nebyla úplně koridorová. Ne? Protože to mělo ten engine Battlefieldu, který je trošičku jako otevřenější. No, protože prostě... Pak trojka teda mě zklamala, jakoby single, že to bylo to slabší. Já ale... ukazuju, že speciální edice byla takhle. Ne, já se vám jenom snažím říct, že to není koridorová střílečka, protože právě to fungovalo tak, že si měl na každou tu misi si měl jako docela solidně velkou oblast, kde si mohl operovat. Jo? Jasně, bylo to takový pseudo... Koridor to plně možná nebyl, ale byl to pořád to byl skript. Teda, takhle, to chci říct. Nebyl moc. Ty vole, jako jo. To je jedno, ale chci říct, že právě ty skripty, respektive ten scénář, tam byl docela takový jako... Ne, že by to bylo něco mega napadnutýho, ale bylo to docela dobrý. Prostě byly tam zajímavý postavy hlavně, takže jako, a seriál, na čem jiném ho chceš postavit, než na postavách. A takže si dovedu představit, jakože Bad Company, byť už si nepamatuju jediného vojáka, co tam běhal, ale to asi nepamatuju skoro z žádných jako teda z těch stříveček, až to je všechno tak hrozně zaměnitelný, tak jako asi by se dalo udělat seriál, ale komediální, jakože si tam budou legračně vyhazovat jako do povětří navzájem. Který se kolem toho potuluje Adam Sandler, jako to, což mě teda jako vyděsilo. Tak to je škoda, že se tam nepotuluje, jak se jmenuje ten druhý, Ben Stiller, že? Protože nějaká tropická bouře naroubovaná Bad Company, to bych bral. Jako ale ono to v podstatě tak částečně bylo, třeba ta jednička, ta hra byla právě jakoby stavená víc do... Ten příběh tam na střílečku byl docela dost jakoby profilovaný a hlavně situační a dialogový. Nešlo jako o grand příběh, mm-hmm. ale prostě o těch pokeci mezi tou trojicí nebo čtveřicí těch vojáků, který byli vyprofilovaný jakoby docela charaktery. Jeden byl takovej, druhý byl... Jo, aby to dával dohromady nějakou takovou bandu na první pohled nesourodou. Já si to docela dobře, jako takový béčkový seriál, si to... Snad... Takový A-team skoro, jako jo. Jo. No jasně, no, tak teď snad máme... Snad si to i dokážu, člověče, představit. Ta dvojka už tom tolik totiž aha, nejela. Jo, ta jednička, co se tady toho, tady těch jakoby vtipných a docela jakoby svižných dialogů, tak tam toho bylo mnohem víc, než třeba v té dvojce, jo, čili... Proto já si myslím, že jako za určitých okolností by se z toho aspoň pilot jako vyvařit dál. Nevím, co dál, jako přijde mi to... Že to ani nemusí dělat podle Bad Company. Jo. Tak klidně je to značka, tomu, kterou klidně tomu, asi prodat. Klidně můžou použít tu značku, ale jinak z toho můžou udělat jakýkoliv sitcom. Tak značka tam hlavně bude Battlefield, že jo? Jakoby to Bad Company už je detail. Jako. Protože Bad Company je teď relativně spí, přece ne? No, je Bad Company není pocit, úplně... že by to někdy udělalo takový zářez, jako všichni si tu takový ty postavy z Call of Duty, který si taky nepamatuju, protože jsou všichni zaměnitelný, ale prostě počkej, tam jak se jmenuje ten nějaký Captain Price nebo tak nějak? Já nevím. No prostě tyhle jste nějaký říká, že to byl prostě nejlepší týpek ve hrách ever, tyhle. Tak si vždycky tak na ty lidi podívám, řeknu si, no jasně, povídej dál mi o tom, jaká kvalitní postava ve hrách a zahraj si Descent, ale chci říct, jako prostě Battlefield je ta značka, kterou oni na to už můžou, no, už to může být Battlefield Mesh jako klidně, jo. Což by bylo fakt super, tak myslím si. A zároveň tady s tímhle tím se objevily spekulace o tom, že Gears of War film se možná ta opravdu připravuje po té, co bylo oznámený nějak roku 2007 a 2010 šel k ledu. Tak proto odešel Bležinský, šel posilovat, aby mohl hrát hlavní roli. No, on bude psát scénář, to je docela těžký, jako napsal takový jednou film scénář. To je pravda, no. Na to si musí vyhradit aspoň víkend celý. Mm-hmm. Musí popsat celý dvě stránky. Jako.
Jste kreteň. Jako ten, ale to je taky ten super, jak někdo udělal jako falešný scénář k novýmu Batmanovi podle Michaela B. Aleši, řekni jim něco, ty vole. On nás poslouchá? Určitě jo. Řekni jim něco. Jo, tak dobrý, tak ne, jeden víkend, ale druhý víkend si ještě vyhradí na to, aby se podělal na nějaký římský mytologie a mohl z toho vyvodit nějaký závěry. Aleš? No ten taky. Co myslíš, že dělá furt, ty? Ten pořád zjíždí ten jeden trailer Chrome Total War 2 a ten rozhovor, který jsme udělali podle jeho otázek. A snaží se marně dekorovat, na co jsme to do hajzdu ptali, jakože. Prej vás radši ignoruje, dobře dělá. Jo, takže nás poslouchá. No. Jak to, že nehraješ Dishunert? Ulrich. Protože ještě píše novinky. Hmm. To je těžká řehole. Teda. Protože takový hry se hrajou jenom v zásadě v noci. Hele, to vlastně... je pravda. No. Já jsem si kvůli tomu musel dát peřinu do okna, baš nám závěs ještě furt. Jo, tak nespíš, že jo, tak jako čemu peřinu. Popelnicí. No, sam bývá jako často vedle popelnicí. Když už to ani nehází popelnici. Ne. Jestli se na peřinu, aby víš, jak to odebře, tak aby ti tam nesvítilo. No, víš, jak je to otravný. Ty vole, Petře, co ty všechno nevykecáš. Ale když jsme u toho Dishunert, tak ještě teda opravdu takový závěr. My se o něm asi budeme bavit až příští týden, až to všechno jako vyjde a bude to zpracovaný. A já jsem koukal na všechny ty recenze, že jo, které o tom vyšly, vyrojily se teď. Takže jedna z věcí, kterou ty recenzenti hrozně zdůrazňují, myslím zahraniční, tak je to FPS, ale nemusíte v tom střílet. Že jakoby prostě už samotný, nebo FPS, je to z pohledu hlavního hrdiny, ale nemusíte v tom střílet. Jakoby prostě bylo daný, že jakmile je jednou hra z pohledu hlavního hrdiny, takže je to střílečka. Já jsem si říkal, ty bláho, tak asi jako žiju někde trošku jinde, protože pro mě je to celkem tak už jakoby normální, že většina her je z pohledu hlavního hrdiny. Akorát, a nemusí se třeba v některých střílet, protože je to třeba adventura, nebo je to třeba nějaká steltovka, že jo, nebo něco takovýhleho a takovýhleho. Jsou to retardi, který prostě si, no, jsou to retardi, jako to je no, nebo píšou, jako. To je, ano, ne, pravda, píšou pro retardy, ne, jako tam je nejzajímavější na tom spíš to, jak to zmiňoval, že jo, smysl v tom našem rozhovoru, že hra, respektive to zmiňoval určitě všude, kam přijde, ale prostě hra o zabijákovi, ve kterém nemusíte fakt zabít nikoho. No, víš, jak to myslím. No, jasně. Respektive, já tuším, že ty víš. Něco, co tady nebudu říkat. Jak to myslím. Ale ne, jako minimálně ten průchod, myslím, a prostě může být velmi... Já v podstatě s pistole jsem snad vystřelil jenom na začátku, abych natočil, jak střílí pistole. A pak jsi to loadnul. A pak jsem to loadnul. A pak používám jako občas kuši uspávací, ale výjimečně. A jako... Ty vole. Já bych tady jako k tomuhle tomu jenom, aby jsme to opravdu jako to nezačali rozmělňovat, no. Tak nám něco zůstalo na ten příští týden, tak dodal, že nějakého se objevilo někde ta informace, že se dá dohrát za 4 hodiny, že jako když se tím prosviští, tak to je za 4 hodiny. Lidi začali bičovat na internetech, že je to krátký na to, jak je to očekávaný, že by to mělo být delší. No, ve skutečnosti, nevím, mě to trvalo 20 hodin, Lukášovi to bude trvat tak asi 90 hodin pravděpodobně a opravdu... Je to krásný na tom je, že v té hře člověk stráví přesně tolik času, kolik chce, jako, aby to dohrál. Jo? Že tam se dá, ty seš už taky po několika misích, takže víš, že v každý té misi se dá strávit 2x toho času, který jsi v ní byl. A ještě třeba prohledávat něco, že jo? Nebo někam skákat, nebo hledat nějakou třeba jinou cestu a tak podobně. A tak Hele, podobně. Já jenom řeknu, to jsem říkal tady Petrovi, že jsem si to pustil v noci, že jsem ještě nechtěl jít spát, pač točím teď ten career comment, nemám jako ten Dishunert, budu dělat až potom. A říkal jsem si, dám si tady tu jednu misi. Musíš mít dobrý zmatek. To, no dost, no, hodinku. Tak já tam běhám s tím korvem a snažím se tam vysekat ty manty, že jo, ty valuruse. Ale když vidím nějakého vorvaně, že tak ho tlačím zpátky do vody. Ne, ale že jsem si říkal, dám si tu na misi, to bude tak hodinka. A strávil jsem z ní hodiny asi 3. Jako, jo. A když jsem tam měl tu finální obrazovku, a nebylo to, že bych jako se plížil úplně, teda jako, že bych ghostoval totálně. A když mi pak vyjela ta finální obrazovka, co jsem všechno našel, pořád tam ještě zbyl nějaký jedna. Tady jeden talisman nemáš vybraný. Jeden obraz, ano, přesně to tak. Ty obrazy jsou na zabití. No. Takže to byl takový jenom teaser. Uklidnění pro všechny, kdo se bojí, že Dishunert by byla moc krátká hra. Není, je tady opravdu dlouhá. Tady jsi rozmazaný. No to já dneska jsem, no, od rána. A tím ukončíme naší... A já když se takhle utřu monitor, tak už není. Petře, končím novinkovou sekci, nemluví se mi do toho. Ale utírat monitor může. Můžeš. A potom můžeš říct, že utíráš monitor. Tak.
A tím ukončíme naší novinkovou sekci a za chviličku budou dotazy, takže začněte je psát na chat, aby je mohl Lukáš vydobávat. A tady proběhne nějaká pauzička. Dotazy nám můžete posílat na e-mail podcast@games.cz a nebo je volat na záznamník. Já už to opravdu přestanu říkat, já to tady mám nařízený, že to musím říkat, ale nikdo tam nevolá na to číslo, který je 226258505. Už to nebudu říkat, Petře. Dobrý. No. A na e-mail nám přišly dva dotazy. První je od Korva. Koruse. Rád bych se zeptal na váš názor na Dishonored, především Jan Chora a Lukého. V Dishonored vkládám velké naděje, hru jsem si na základě všech dostupných materiálů a minulosti některých men vývojového týmu předobjednal a tvůrcům přeju co největší prodeje a úspěch. Ve svém okolí se ale setkávám s velkou nedůvěrou, ať už se to týká vizuálu, mixu magie, steampunku a sci-fi, nebo podezření z vykrádání Bioshocku a Tifa. Podle mého názoru Dishonored pozbírá devítkové a desítkové bodíky u novinářské obce a sklidí superlativy od fančmekrů a oldschool pařanů. Bojím se ale velice nízkých prodejů, které by mohly Dishonored potažmo nové projekty tohoto typu zabít. Díky za názor. Takže ho odkážeme na příští díl. No, ale tak no, přece bychom měli nějak odpovědět, když už jsem to přečetl a nějakou se nezakoktal. To je pravda. Hele, já si myslím, že to je určitě to, co říkáš, takže je oprávněný, ale že ten, kdo to zkusí si zahrát a třeba s jenom těma hrama nikdy nepřišel do styku, takže bude nadšený. Že tady tohle je taková ta věc typu Bioshock, že se to zjeví z ničeho nic. Dává to něco navíc, něco jiného, ty hráči přece to něco jiného chtějí, takže se to oblíbí, udělají jim dobrý prodej a třeba to strhne i vlnu nějakých pokračovatelů, několik pokračování, ale někoho, kdo si řekne ty bláho, tak třeba jako teď je dobrý nápad udělat si nějakou steltovku. A je obecně pravda, že těch steltových her moc nevychází, že naposledy vlastně z čeho jsme byli nadšený, nebo já určitě, tak to byl Deus Ex a potom si nic nevědomuji. I v Deus Ex ve srovnání s tímhle jako je to stealthová hra samozřejmě, ale myslím, že Dishonored je skutečně jako já řeknu jednu věc. Kdyby se mělo s něčím srovnávat z poslední doby, tak je to Deus Ex. Jo, to asi jo, ale chci říct, že co se stealthu týče, nebo takhle je to fakt jako ještě o ten level vejš, nebo dál, teda neříkám nutně vejš, ale prostě dál pro mě vlastně co můžu říct k Dishonored teďka jako velmi stručně, to je fakt Thief jako dobytek, jako to je prostě ty vole milostný dopis Thiefovi a ještě navrch teda jiná hra k tomu přibalená jako ta. A ta pozor, jako Lukáš neříká, že to je kopírka Thiefa, jo, to ne, ono si to jako ne, v tom to člověk, který zná tady tu rodinu těch her, jako je Thief a Bioshock a Dark Messiah a Arx a Ultima Underworld a Deus a tyhle, tak ten v tom samozřejmě uvidí ty inspirační zdroje, ale to neznamená, že by to prostě byla jenom nějaká sprostá vykrádačka, ta hra opravdu stojí sama na vlastních nohách. Mě už je teď Dishonored úplně ukradený. Druhý dotaz je tady od uživatele Jirka Šturm, nebo Sturm. Zdravím, tak nějak mě vydání reimaginace XCOMu zase vrátilo do stavu, kdy přemýšlím o tom, co bych já dal do své imaginární hry a řeším při chvilce volné mozkové kapacity, co by měli vojáci za schopnosti, za výbavu, jaká by hrála hudba, jak by vypadal UIčko, jak by se chovalo AIčko a všechno to ostatní zbytečné nezrealizovatelné přemýšlení. Nicméně, proč to tady vypisuju? Na to, jestli jste přemýšleli o svý hře, se asi ani ptát nemá cenu. Navíc už se vás lidi několikrát ptali, jaká hra by to asi tak byla. A tak by mě spíš zajímalo, kdybyste tu možnost vytvořit si vlastní hru dostali, tak koho byste najali do svého týmu? A v případě, že byste nebyli lead designři, jakou pozici v týmu byste zaujali? Grafik, programátor, hudba, režie a tak dále. S tím, že byste automaticky ten obor uměli. To je hezká otázka. Koho bychom najali do svého týmu, ty. Tak teď čerstvě bych asi vzal toho Rafa s tím Harvim, ale Randyho Smise určitě. 100%. Já bych... Pardon. Už ti volá, ty. Už mi volají. Ty bláho, Raf slyšel, jako... Ježišmarja. A... No, Randyho jsem říkal, že jo. Já bych dal dohromady zpátky Looking Glass, no, v zásadě. Terry Brosius, Ericem Brosiusem
a tím pádem na mě bys byl ten lead design. Ne, prostě nějaký ten, co tam chodí okolo s tím kafem a říká, dobrá práce, kusy, dobrá práce. To je ten creative director, jako to jsem... No, pak kreatura, jako no. No jasně, kreaturní ředitel, to jsem chtěl být taky, tyjo, protože to je ten, který jako může do všeho kecat a vlastně jako nic neumí. A může potom to být takový Paul Barnett třeba, že jo. Ano. A ne, koho bysme najel? Já bych najel tady Petra na PR, na údržbu komunity. Na sociální sítě. A sociální sítě, vole. A sociální sítě bych se najal, vole. Lukáše bych najal samozřejmě jako na hudbu. Takovou tu, která by hrála jako z rádií, když by někdo zapnul rádio. Jo. A Bašíka, tyjo, toho bych napsal jako, najal jako vrchního ekonoma. Ještě nevím, kdo vypsal scénář. To vlastně scénář nemusí mít. Ne. Bez scénáře. Každý si v tom napíše svůj příběh tím, jak to bude hrát. Petře, co ty? Já bych tady najal Chrise Robertse. Hele, Peťo, už nám to skončilo, ty novinky. Já nechci to rozebírat, já prostě jenom... Jo. Já to myslím zcela vážně, jako ten člověk se teďka tím, co oznámili před chvilkou, tak tím se u mě zatím jako zcela rehabilitoval, protože prostě ho neopustilo ani po tolika letech dělání vesmírnej her, to je prostě fajn, tak já bych ho najal. Če bude mít takový drive, teďka bude čerstvej. Takže bude dělat všechno, on dělá prostě grafiku, zvuky, design. Jako, měla by se najmout ta mladá krev, jako ne tady tyhle ty ostřílený jako harcovníci, ale on je který jsou mladá krev. Schoolový, jako... No ona, spousta z nich teďka je mladá krev, protože oni už si zažili to zklamání. Jedno. Někteří i docela dlouhý. A teďka hol do toho musí jít, jakoby museli si nechat udělat dialýzu a museli si nechat prostě vyměnit krev, že jo, a prostě teďka jedou s tou mladou krví, jako. Ty vláha, to je to dobrá otázka, ale zase těhla nás trošku nepřipravené. A třeba na ní odpovíme někdy jindy. Lukáši, co nám spadlo do chatu? No, zrovna do chatu tam nám spadla otázka od Roliho, jestli jsme zkoušeli jakožto herní novináři si hru udělat a nahlédnout pod pokličku vývoje. A pokud ano, šlo o něco pokročivějšího či hříčku v Game Makeru? Když jsem dělal do vývoje her, tak Game Maker ještě neexistoval. Já jsem zkoušel, v ZZT jsem udělal spoustu her. A Game Maker jsem taky svýho času spustil, pak jsem se vypnul teda asi po 5 minutách. Já jsem hrozně netrpělivý na tohle. Ale zkoušel jsem svýho času lepit takovou velmi stručnou adventuru a la, co dělali Legend, takový ty first person statický obrázky, takovou textovku v podstatě. A mám to někde ještě nedolepený. Samozřejmě to určitě jednou dolepím. A to jsem dělal tehdy v nějakém Adventure Game Studio. To si pamatuju, protože ty si dělal tohle a dělal svoji legendární hru Filozofické kuře. Jo. No, nějak nedopadlo. Obojí to byly dost filozofické hry. Na vás kuře téma. No, ano. Ale vím, že jsem mám nainstalovaný editor, který jsem, nebo říkal jsem editor asi, nebo herní věc prostě, ve který děláš hry. Ten Visionaire, který se mi fakt líbil a ve kterém si dovedu představit, že byl schopný jako se tomu nějak věnovat, až bych neměl co jiného na práci, což bohužel zatím nemám. Teď třeba musím tady odepsat. Petře? Žádnej vážnější pokus ani neproběh, protože na to nebyl čas nikdy. Další otázka, která spadla do chatu, je... No pak už spadla do chatu, jenom jestli se tam teď neobjevili nějaký nový a zatím tam žádnou nevidím, tak pak už jenom Luke Mareš se ptá, jestli nemáme nějaký nový informace ohledně hry podle South Parku, protože je pravda, že Obsidiani, že jo, teď se kickstarterovali tak nadšeně. Projektujou se, eternitujou. Znamená to, že už to mají hotový třeba tohle? Ne. Tam taky to bylo odložený, že jo? No, ani moc ne, myslím, člověče. Tam pořád platí, že to vyjde někdy příští rok, zatím ten termín je nastavený na jaro. Ale když si ty HQ naposledy prodělali takový ty své veletoče, to znamená vyměnili vedení a seškrtali projekty a tak dál, tak South Park tam zůstal. South Park zůstal jako jeden z těch, na který se chtějí soustředit. Takže myslím, že ta firma tomu věří a jestli jsou tam nějaký problémy, tak to je asi úplně normální u každého projektu. Jako neslyšel jsem na to, že by bylo něco, že by s tím bylo něco v nepořádku, že by prostě odcházeli vývojáři a tak dál. Ale nový informace nejsou zatím žádný. Tak to je tady všechno. To se fakt už nechcete na nic zeptat? Já vymýšlím otázku, sakra. Jo, takhle.
všechno víme, no tak to je výborný. Jo, takhle, jak jsme spokojení se svou prací, no to je hezká otázka, ale hele, jestli tam opravdu se na něco chcete zeptat, tak to zkuste třeba ještě jednou a jako obvykle, já jsem to neřekl, protože jsem myslel, že je to normální, tam před to napsat dotaz, to ty oni psali některý, tiskat se, no, šikovně. Dvojtečka a potom tam ten dotaz napsat, protože Lukáš to jinak nespracuje. A pár slov ke career commandu. Tak si právě řekl. Tak... Pár slov, hele, dobře. Jeden tábor tvrdí, lidi, co už to hráli, že je to strašná sračka, že se to nedá hrát skrz ty bugy a záseky hlavně, zase se zdůraznil slovo záseky. Druhá strana tvrdí, že je to super a že je to fantastická hra. Já tvrdím, že ta pravda je samozřejmě někde mezi a spíš... No, Poláčkova tíž. No, tak tady v tomhle případě úplně jak přesně, jako ta hra samozřejmě má problémy, a který bude fajn, když je někdo vyřeší, na druhou stranu jsou to problémy, na který se dá zvyknout, ta hra je kvůli ním horší, než by mohla být, ale dá se hrát rozhodně a ten potenciál je obrovský a ve chvíli, kdy zrovna to jede dobře, tak je to prostě super, protože ten koncept Kiriru je prostě neuvěřitelný. Že? Když to a jako není to takový to prostě od Bohemky klasický, vydáme hru a za rok se bude dát hrát? Evidentně asi jo. Trošku divný, že tady už ta beta jakoby jela chvíli, že jo? Tak jako se divím. Dívím se, že znamená, tohle jsou věci, které jakoby prostě... Že si jich nikdo nevšim. No, on si jich jen někdo všiml, jako, že si řekli, a tak nějak to asi... Že se s tím smíří jako jo, před tím vydáním. Ale rozhodně to není hra, kterou by zasloužil potopit jenom kvůli těmhle věcem. Byť teda některý, to si řekl hezky. Byť teda některý záběry, jako, co v té videorecenzi budou, ty jsou smutný. Tak, a teď mezi tím tam naskákalo během pár slov ke career commandu celkem dost, ježiši Maria, nových dotazů. No. Rosemire, to by odpovíme hned, příští host, o tom jsme mluvili, příští podcast bude stej, bude to výjimečný, bude to trochu jiný. Ale Pavel Šebor už je domluvený. Dokonce, ale ne na stej podcast. Ne. Tak, co říkáme na Windows 8, máme nějak do zkušenost s nima, nemáme? Já docela jo, zatím si teda zvykám, ten koncept prostě takový tý nástěnky je prostě divnej. Na normálním desktopu, na dotykáči, to asi v pohodě, ale prostě mám tam jakoby, když to, máš tam přístup k klasický ploše, kde ale nemůžeš dělat takový ty věci, které jsi zvykle dělat na klasický ploše, takže jako systém celkově jako se zdá být v pohodě, ale ta nástěnka prostě je divná, asi nemůžu pomoct. To je na tablet, není to na desktop, jako. Role ti vzkazuje, že máš dodělat filozofický kuře, protože to zní ježíšsky. A prodávat na Games. Ideálně. Donate toho programu. Ký se ptá, kdo dělá recenze na Testament Sherlocka Holmesa? Ta recenze už je dokonce napsaná. Lucka Jiříková ji dělá. Tak. Heavy porné. Jak se bude sedět na té stovce? Vy, co se dostanete na bar, tak... Na prdeli! tak budete tam nahoře na tom balkonku. Kdo se tam nedostane, tak bude dole na baru upíjet, zapíjet svůj žal. Možná bude slyšet to, co se bude říct. Když bude mluvit někdo zrovna nahlas, tak. Kalper se ptá, jestli nás živí psaní recenzí full time, nebo jestli máme víc aktivit po případě jakých. Samotný psaní se neživí full time nikoho, protože to by musel bydlet u maminky a ještě se od ní nechat dost dobře vykrmovat. No, asi tak. No. Máme víc aktivit, já nebo ne. Já mám víc, ty ne, Petr ne. Já mám víc aktivit, které se nevážou jenom k psaní o hrách. Já jsem teď trhnul na svém albu asi 4 tisíce, takže já jsem v téhle vevatě. Já musím furt počovat prachy. 4, jo? 4, no. Ty vole. A ty vole, kdyby si to nestrhávali PayPal, že, tak by to bylo ještě víc. Na každý pád se ptá Ocelot, jestli jsme viděli film Mass Effect Red Sent. Neviděl. To je trailer, nebo to už je jako i film? Takže neviděli. A můžeš Ocelot mezi tím něco k tomu napsat. A JFK se ptá, který chytrý telefon byste si v dnešní době koupili. Já rozhodně jedině ten nejchytřejší. A iPhone? Já asi taky. Což nevím, který je teda. A jestli nevíme něco o pokračování Star Wars Jedi Knight Jedi Academy,
Víme, ale nemůžeme říct. Petr už to dohrál, byl blbej humor, vole. Ale docela přesvědčivý, já už jsem na tebe jako přesvědčivý. No, takže nevíme. Jediné, co se teď chystá z tohohle směru, je takový to 1333, nebo jak se to jmenuje? THX1133. Což teda bude... No. Total War je dvojtečka Rome 1313. Tak. A to je všechno. To je všechno. Já už bych to zabalil. Konec dotazů. 6. Konec podcastu. 5. 4. 3. 2. 1. Smůla. Tak. Po dotazech přichází soutěž. Minule jsme se ptali, jaké hry hrála Alžběta Havlová. Jo. Minule jsme se ptali, jaké hry hrála Alžběta Havlová v šesti nedělí. Správná odpověď byla Prey a Quake 4. Mohli jste vyhrát Career Commanda buď pro Xbox 360, anebo pro PCčko. Teď nevím teda. Každopádně vyhrál Martin Matějka z Prahy. Martine, gratulujeme ti, ty asi víš, jakou tu verzi si chtěl. Ví to asi i Petr, takže ti ji pošle. Seš z Prahy, takže nejlepší způsob, jak k té hře přijít co nejrychleji, je stavit se tady v redakci, napsat třeba Petrovi, že se pro ní stavíš a stavit se tady dřív, než Petr vyrazí na poštu, protože to může být třeba za 14 dní. A nová soutěž, Petr neudělal vůbec žádnou grimasu, takže jsem ho možná trošku urazil. No a teď ještě kvíká, takže to už je v pytli, tak to rychle zabalíme. No je v pohodě, on tam akorát nenapsal, jakou chce verzi. Ale... Takže Martine, to je docela důležitý. Já mu tady jsem. Jo, ty ho máš nějak jako podchycenýho, dobře. A nová soutěž bude o Resident Evil 6 pro Xbox 360, No Hope Left, promotional copy, not for resale. Takže budete mít jako dokonce takovouhle hezkou, jako skoro až sběratelskou edici, dalo by se říct. A tuhle věc, Resident Evil 6 pro Xbox 360, vyhraje ten, který odpoví správně na otázku, jakou retrohru s lišákem jsme jmenovali tady společně s Lukášem v takovém tom úvodním nezávazném pokecu o starých skákačkách. Ten z vás, kdo dobře odpoví, tak má šanci být vylosován tady rukou Petra Poláčka a vyhrát Resident Evil 6 pro Xbox 360. A to už by bylo opravdu všechno, ale úplně všechno. Takže se rozloučíme. Loučí se Petr. Nazdar. Loučím se já. Mějte se krásně. Uvidíme se možná osobně přes příští sobotu. Ale... Jenom zdůrazníme znova, že ve středu podcast nebude. Bude pravda, v sobotu. Pravda, to jsme neřekli, ano. Jo, že jo. Jako přeskočíme, teda posuneme ten natáčecí den. Lukáši, prosím mě, teď se chvíli soustřeď, protože jak všichni ví, tak tady ještě čeká 99. Jak všichni ví, tak tady ještě čeká 99. pravidlo klubu rváčů, které zní... Když zajíc, tak jedině s opicí.